Brzy otevřeme na ulici Čápkova v Brně novou kapitolu. Tohle je Bára a Natálka. Možná jste je už někde viděli. Pokud zrovna nebyli tady, nejspíš točili skleničkou na festivalech vína anebo přímo u moravských vinařů ve sklepě. Pokud nebyli ani tam, otvírali ústřice, nalívali bubliny, zkoušeli recepty na branče a chystali v hlavě nový plán. Letos se totiž uvolnil prostor hned vedle vínobaru a jim se naskytla super příležitost spojit jejich osudovou lásku ke gastru s novým příběhem. Jejich plán zní malé knihkupectví s kavárnou a místem pro nejrůznější akce, jako jsou filmové večery, autorská čtení, odborné přednášky, workshopy a branče. Tomuhle nápadu dali holky název Kapitola. Bude to příjemné místo, kde najdete klid na práci nebo rozjímání a k tomu si dáte skvělou kávu. Kapitola bude místo, které vás naplní inspirací. Prostě další místo v ulici, ze kterého se vám nebude chtít odcházet, kde se neznámí lidé proměňují v přátele. Pokud vám takové místo v Brně chybí, vytvořte ho s námi a jako odměnu si vyberte třeba předplatné na knížky, víno nebo se holky postarají o skvělý večírek u vás na zahradě. Abychom to všechno zvládli, potřebujeme vaši podporu. Tak koukněte na podrobnosti a otevřete s námi novou kapitolu.